nazdar. Takže, nevím, jak mě vidíte, ale doufám, že mě aspoň trochu vidíte. Moment. Ten bordel vzadu nemusíte vidět. Takže, nedám si pokoj, já musím natočit zase další skořicovou challenge. Tahle skořice je jiná, protože jsem zjistila, že tamta je stará asi tak 5 let. A... fuj. No, aby jsem nezvracela hnedka předtím, než to budu žrát. Tada! Takže mám všechno, mám skořici, žíci, tužku, papíry, napsaní, sakra, a vodu. Doufám, že tohle bude aspoň poslední challenge, co teďka točím, protože jinak se z toho zblázním. Ale ne, vážně, zblázním se z toho. Takže jdeme dál. Mám dneska velice dobrou náladu. Dobrý. Tahle je vážně jiná. A voní. Sakra. Dobrý. Doufám, že to takhle bude stačit, protože jinak se na to můžu vážně vykašlat. Tak. Sakra. Takže... Počkejte, musím počkat na svoje sliny, takže se musím být ukecená. Takže po včerejší challenge mi bylo vážně blbě, takže jsem si obsadila záchod na hodně dlouho. Prostě hrůza. Už se sliny dostavily, takže na vás. Co jsi tady hledala, Kájo? Fajn. Co? Co jsi tady hledala? Jenom jsem chtěla spacifikovat to koření. Pardon, bratr přišel do pokoje. Až tohle to uvidí, tak mě asi zabije. No to je jednoduchá stav. Mám takový pocit, že předtím ta skořice byla lepší. Teďka to vážně nateklo do krku. Fuj. Radím vám, až budete jíst skořici, tak ji jeste aspoň 5 let starou. Takže to vůbec necítíte, že je to skořice a že je tak sypací. Fuj, voda nepomáhá.
To je lepší. Už mi z toho... Fuj. Už mi z toho natekly oči. Fuj. A jestli nepotřeba cedule. To je divný. Vážně ta starší byla lepší. Momentíček. No nic. Hej. Fajn. Fajn. Takže do komentů mi napište. To mi nenapište. Do komentů napište, jakou challenge byste chtěli jako další. Jsem řekla pěknou kravinu. Ale to nevadí, prostě, jako byste chtěli další challenge. Tak. Jo. Tak jsem to řekla správně. Pak... Jestli se vám video líbilo, dejte like. Případně na YouTube subscribe. A když se na to díváte na Facebooku, tak napište hezký koment. To vlastně můžete i na YouTube. Prostě něco napište. A je to. A zatím čau.